tak rád bych, aby nás definovalo to, co jsme tady předvedli v posledním kole proti Opavě. Jsme nastřelili 116 bodů, to znamená, že snažíme se hrát v rychlém tempu, snažíme se využívat maximálně ten potenciál, tu atletičnost a dovednosti našich hráčů. Víme, že nejsme asi nejvyšší a nejsilnější tým v lize, ale dokážeme hrát rychle a to nás dobí v útoku a v obraně chceme hrát jednoduše, nějak stabilně, ale jsme tým, který se soustředí především na tu útočnou fázi, na to hrát v rychlém tempu. A vzhledem k tomu, že pro Smetu to může být obrovský úspěch, tak tomu tu váhu dávám velkou a samozřejmě to bude velice těžký v tomhle náročném programu. Podmínky jsou pro všechny stejné a myslím si, že to bude jako velice zajímavý i z diváckého hlediska. Yeah, I mean, I would say just like you said, I think you can expect what you've seen a lot this season, which is just high-level basketball with some high-level teams. Obviously, we're playing. Ta vyrovnanost toho Final Four, která se dá očekávat, má své výhody a nevýhody. Samozřejmě výhoda je ta, že můžete skončit na prvním, samozřejmě na třetím místě získat medaily, protože můžete porazit každýho. Na druhou stranu nejdeme tam jako outsider, to znamená, že na nás může být vyvinutý nějaký lehčí tlak v tom, že kdyby jsme dvakrát prohráli, medaily nezískali, tak by se to dalo brát jako neúspěch. Pro nás je to nový, my jsme nikdy v semifinále nebyli, takže ta důležitost tam je. They're super disciplined team, super well coached, play hard. Just their execution, I would say, offensively, defensively, they're really disciplined. So when they run their offensive sets, they run them well, and defensively too, they're very disciplined in how they play and their coverages. So, no, hrajou hrozně promyšlený fyzický basketbal, promyšlenou obranu, mají výborný scouting, to je od nich známý, že jsou všichni připravení, jsou prostě právě na prvním místě a je to ten letos podle mě nejlepší tým. Tak ahoj všichni, já jsem Láďa Pecka ze Slonety. Chtěl bych vás pozvat na Final Four českého poháru 18. a 19. března v Praze na Královce. Přijďte, bude to pecka.